Zdravím všechny pařany, tady je Michal Nebodast a vítejte u dalšího dílu mého Let's Playe z Drivera San Francisco. A dneska, nevím koliká tady je to díl, možná 17, něco takového, a to nikdy neříkám. Proč bych to říkal teďka? Důvod, proč to nikdy neříkám, je, protože si to nikdy nepamatuju, takže mě neberte vážně. Nicméně pustíme se tady do toho, a podle mě to stejně přijde 17, pustíme se tady do Chaseu s Audinou. Q7. Proč ne? A zase tady máme samozřejmě černý policajt a bílej policajt. Takový trošku už, jak se tomu říká, vigilantes, defense. A takovej, jak to je, takový pravidlo. Takovýhle filmových policajtů. Jeden černý, jeden bílej. Tak to většinou bývá, většinou se hádají. Ale na konci se usmíří a mají se rádi. Co máme dělat? Máme být vigilantes, takže budeme dělat něco jako Batman, nebo tak? Ne? Jo, já jsem si říkal, jak to, že s ním najednou souhlasí ten člověk, to je divný, a pak jsem si uvědomil, že je to ten náš tenor. Tak teď už mi je to jasný. Od kdy mají policajti takovýhle zvláštní auta? Ups. Druhým směrem. Nesmešovali už jsme nějaký ty fake meds? Já myslím, že už jsme něco takového dělali. Tohle není ono. Co je ono? Jo, aha. Upsi daisy. Tak to už jsme možná ani nezačali. A už jsme začali špatně. A paráda. Tak to jsme minuli hned ty první. Takže to jako budu muset hned restartovat tady, jo. To mi ani neříkejte. Jako sice nějaký sekundy nám za to budou nabíhat, ale není to moc. No uvidíme, co zvládneme. Tady to jsme nezvládli, protože jsem chtěl vzít tu blbou filmovou značku. Už vím, proč máme tak velký auto mimochodem, aby jsme mohli tady to všechno rozbíjet. Už je mi to úplně jasný. Wow, tohle jsem vytočil skoro dobře, kdybych se nemusel vyhnout tomu autu. 11 sekund a můžeme zase rozbíjet dál. Teda máme to dost na ostří nože tady teda. Jak se tak říká, protože jsme toho spousta, wow! Spousta jsme toho mysli. Tudíž nám teďka nezbývá na nic čas zatočit tomu, paráda. Jo, oni dokonce si z toho dělají i srandu, že už to dělali. Jo, možná tyto ty paní to dělali už i předtím. Tak, dobrý. Takže to uděláme jinak. Vezmeme si na pomoc tuhle věc. Sakra, to je parchant. Viděli jste ho, co udělal? To je mrcha. Oh yes. No, skoro. Nevadí, kam jede. To asi nesíhneme, co? On jede rovně. Tak to mě mrcha docela dostal teda. Ne, to nestihnu. Ne. No jo, to byl ten blbej začátek. Sakra. Tak znova. Už jsem to dlouho nehrál, takže se na mě nezlobte. Já vím, že to zase bude určitě jeden z vás, který říká, jak jsem hrozně failnul, ale já jsem nevěděl, že máme tady zatočit už doprava. Já jsem se nedíval na mapu, takže to nebyla úplně moje chyba, byla to z části moje chyba, to určitě je, ale nebyla to úplně moje chyba. Teď už se nemusím starat o nějaký kraviny okolo a můžu prostě jet a všechno, rozšmelcovat. Už vážně, to je ten důvod, proč máme to velký auto, tam jsem jednu netrefil, ne, trefil jsem je v obě, dobrý. Takže budeme mít potom na konci aspoň spousta času. Teď se mi trošku splašili koně pod kapotou. Tady to auto totiž nezatáčí úplně nejlíp. Nezatáčí úplně špatně, ale rozhodně nezatáčí úplně nejlíp. Dobrý. Tady toho skoku se vždycky leknu. Krabice. Tam krabice. Víš, že jo, tady to zastaví celý ten kartel, který vyrábí tady ty
Proč tam nechávají takhle venku pro každého policajta, aby je mohl sejmout akorát? Tak. A teďka to nebudeme nechávat náhodě. A prostě ho rozsekáme. Přesně takhle. Možná si na něj vemu ještě tady ten autobus tady jel taky, ne, předtím. Takže opatrně. Vememe ho na něj. Ne! On se mi vyhnul, jediný co jsme docílili je, že jsme rozsekali to naše auto, takže to není úplně dobrý. Yes! Narazí do tohohle ještě? Ne, do tohohle už asi nenarazí. Ale my můžeme narazit do toho našeho. Tak, takhle teda najed do toho našeho. Teďka ho rozsekám pořádně. Tak, jo, ona to je dokonce ženská. Aha. Tak to je divný. Ale já myslím, že jsme jí dostali. Wow, tak tohle bylo dobrý. Sice je to takový trošku divný, že v tom byla ženská, ale jo, on tam je ještě jeden. Mrcha. Tak to jsem nečekal teda. To je pro mě překvapení trochu. Ha, to je hajzlík, co? Jak tam zatočil? Nebo kde je? Jo, tady to je ten... Cože? Co máme dělat? Jo, máme... No dobrý. Já jsem úplně teďka vůbec... nevěděl, co se stalo, protože... jak jste si mohli všimnout, tak jsem vůbec nevěděl, kam mám jet. Dobrý. Paráda. A už nemáme na to aspoň časový limit. To znamená, že bychom to měli zvládnout daleko víc v pohodě. A dokonce je to u nějaký naší garáže. Tady? Jo, zase, aha, to má dvě části tohle. Tak už je mi to jasný, tentokrát už to není jenom jedna část, ale jsou to dvě části. Tak proto jsem byl tak zmatený. Já zase budu muset nazbírat nějaký čas. Teďka už víme jak na to, že by to nemusel být. Wow, viděli jste to? To bylo vážně dobrý, za to se musím pochválit. Tady myslím, že jsme trefili dokonce úplně všechny tohle první pasáži. Takže bychom v tom měli pokračovat. Yes! Už jsem se do toho zase dostal. Tohle auto nemá zase tak špatný ruční brždění. Jednu jsme minuli, co se dá dělat. Tak mineme další dvě, ale máme naštěstí dost sekund, takže to nejde tak hrozný. Já jsem nečekal, že budou úplně hned takhle za tou zatáčkou. Proto jsem na to nebyl připravený. A tamhle další trak. A rovnou ho sejmeme. Skoro. To nebylo ani skoro, ale... můžu si to aspoň říkat. Tak. Yes. Přesně tohle jsem chtěl udělat. Totálně ho tady zazdít. Ještě, že tady jezdí takovejch... trs. Aha. Tak. Tenhle typan je... skoro mrtvej. Protože se... z toho nemůže dostat. Já se ani nedivím. Já bych se to taky nemohl dostat. Tak to už doděláme sami, ne? Na to nepotřebujeme pomoc tady nějakých. Tak. Pořádně ho rear-endnem. Už mu ani pořádně nejezdilo kolo. A narveme ho ještě do zdi. Tak. Tak to byl trošku takový akční, já to říkám vždycky, ale vždycky máme na začátku takový akční quest. Tak, já se napiju trošku, ježiš, ta voda už je stará. A jdeme na to, na ten quest, opět, na náš story mode. A budeme tady dělat něco v serpentínách, já doufám, že jo, protože v serpentínách mě to baví. Deja vu. Co tam je? Co to je?
něco. Wait. Cože? Tak už se blížíme ke konci, jo, takže už by se nám měli začít revealovat nějaký věci. Co máme? Já myslel, že to míří na to auto totiž, jak jsem měl vedle něj, tak jsem si říkal, mám ho sledovat nebo nemám ho sledovat? Tak jsem nevěděl. Ale evidentně máme jenom... A, dojet do cíle. Co to bylo? Co to... Slyšíte to? Jo, to je to z toho, já myslel, že se mi nějak úplně pokaňhal zvuk. Dobrý, jede to tady dál. Jsem si říkal, že přece by mě takhle neodřízli od cesty. Wow, jasno, tak tohle byla úplně nádherná otočka teda. Jestli to sám se můžu takhle pochválit, protože byla vážná. Sice ta zatáčka byla tak neuvěřitelně velká, že nešlo udělat špatnou, ale stejně. Nepřetočil jsem to nic. A bylo to všechno v pohodě. Najednou jsme náhodou narazili na Jericha a myslím, že ty to bude zase nějaké taková... A Jones tam podle mě taky nebude, hele. Jones tam taky není. A zase tady máme jednu z takových těch scén, jak jsme v komatu asi. A představujeme si... nevím, jak tomu, čemu bych to přirovnal. Hejbnu prstem. Musím říct, že to vypadá vážně pěkně. Pardon. Ještě pořád jsem trošku nemocný, takže... Můj hlas není úplně ideální. Jo, noční můra. To slovo jsem hledal. Wow, a dokonce to budu muset řídit takhle. Tak to je docela hustý. To se mi líbí. Už tam bylo pár takovýchhle zvláštních questů, který jsme museli... řídit... No, nemám. Škoda. Já myslím, že to bude všechno z toho pohledu, protože... To by bylo daleko lepší. Už tam byl takový ten quest, jak jsme přece museli řídit a to auto, které jelo před náma a my jsme jeli autem za ním, což bylo prostě výborný. Takže to má... Jo, je to tak. Dobrý. No, já pojedu sem. Ups. Tak, možná nepojedu sem. Ha! Takhle ze zhora to vypadá daleko líp, než když jsme v tom autě teda, abych pravdu řekl. To se mi povedlo, i když jsem to neudělal úmyslně. Ale... Asi z toho bude cesta. Uou, zase taková pěkná otočka. Já nevím, kam mám jet. Kam mám sakra jet? Já se tady můžu otáčet jak trotl, ale nevím, kam mám jet. Pojedem k mostu. Kde je most? Počkej, jsme úplně někde jinde najednou. Před chvílí jsem byl u mostu ještě. A teď už najednou nejsem u mostu. Rovně, pojedeme pořád rovně. Tam už jsme jeli. Jo, já vím, já už to chápu. My máme jet za těma vrány. Já jsem si to myslel v jednu chvíli. Ale tam předtím, jak jsem za nima zatočil, tak jsem zatočil úplně náhodně za těma vránama. Tak jsem si říkal, že si se objeví vždycky občas náhodně všude tam, kam jedete. Ale teď už je mi jasný, že musím jezdit za nima. Jericho. Dáme si tady Drag Race. Je tam vítra, mají pěkně divnou vínovou barvu těch pick-upů. To je teda pěkně divný Jericho. Kdo by si vybral dobrovolně takovouhle barvu auta, pro boha. Jo, řídím já? Ne, neřídím já, dobrý, já už jsem si říkal, že řídím já. Teď řídím já. A máme něco udělat, get to safety. Tak jo, jdeme se dostat do bezpečí. I když s tímhle autem to bude takový... Já už jsem zapomněl. Shit, to nebylo dobrý. A hlavně... Oh no. Dobrý. Dostali jsme se z toho. Nemám minimapu, což se mi nelíbí, takže pojedu prostě tam, kam ukazuje šipka. A budu se snažit... Kam jedu? Evidentně jedu přímo rovně, nenechal se zmást. Já chci jet pořád tam, no, tam. Puste mě tam, no tak... Konečně mě ho tam teď pustili. Myslím, že mám dokonce nekonečno životů, takže... To bych si měl pamatovat brzdí a... Ups. Já jsem myslel, že mě nechá jet po dvou kolech později.
A evidentně nenechali, takže nevadí, tam jsem mohl jít, ne, dobrý, dobrý, já myslím, že tam byla nějaká zkratka. Víte co, já prostě pojedu takhle napravo, ale mě nesejme, já se nebudu snažit ho jukovat, protože to většinou nevychází dobře, jelikož oni se juknout nenechají. Tady jsme dělali jeden ten stunt, jak jsme tam měli projet rychle a mě to vůbec nešlo. To si pamatuju. Když pojedeme pořád vpravo, tak se nám nemůže nic stát. To už jsme si vozkoušeli na tom, na to předtím, nebo můžeme jet pořád vlevo taky. Toho totiž dokonale, wow, zmate, ne, já nechci, ne, demit, rovně, naštěstí jsem se nedostal do žádných kleští, kdyby mě srovnali, nazdar, já jedu tudy, s bohem, dobrý vytočení, a teď to bude, jen tak, wow, oni mě evidentně nechtějí tam pustit, dobrý, naštěstí někam zmizeli z nějakých důvodů. Jo, tady nám totiž jednou útek, víte to? A my mu teďka utečeme tady taky? Já to nechápu, protože tady byl přece jednou to... A už mu taky přijde divný. Už si to tady taky pamatuje. Já si tady taky pamatuju, kde Jericho najednou na nás vyjel ze zadu a začal do nás mlátit něčím. Jo, aha, tak... Jo, tak jsem měl pravdu. Měl jsem pravdu, ale už si to nepamatuju, co jsme dělali, takže možná bych si to měl pamatovat. Jo, je za náma. Jo, to je úplný začátek vlastně. To je úplný začátek. Už je mi to jasný. Tak jedeme. Tady nás přece nějak dostal předtím, díky kvůli tomu jsme vybouchli nebo něco takového. A dostali jsme se do toho komatu. A teď to musíme změnit vlastně to, co se nám stalo. Wow, to je dobrý příběh. To je dobrý příběh. A my jsme to přežili, vidíte to? Ne, nepřežili. Takže to dopadne úplně stejně. Úplně stejně to dopadne. Nebo ne? Podle mě je to pořád sen tady to. Ale nejsem si... úplně jistý. A možná taky ne. Asi spíš už ne. Myslíte, že se ho bude snažit zastavit? Tanner, John, stay with us, man. Come on, buddy. Fight it. Tanner. I know you can hear me, Barton. I need you to fight. Takže teďka jsme zase zpátky. Aha. Dobře, a já už jsem si říkal, že se probudí. Sakra, on se neprobudil. Pořád mě to čím dál tím víc překvapuje, tahle hra. A to v dobrým... rozhodně v dobrým... slova smyslu. Musím říct. A teďka my honíme ten raz zase v tom jeho nevkusně barevným pick-upu. Ježiš, zvoní mi mobil! Doufám, že ho neslyšíte. Asi ho slyšíte. To nevadí, už jste si na to určitě zvykli, takže... Naštěstí mi nikdo nevolá, to byla jenom SMSka. Nemůžeme ho honit třeba s tím hasičákem? To bychom ho rozsekali hned a možná bychom ho nedohonili. Jdeme na něj! Jdeme na něj, na Jericha! Ježiš, to je parchant. Ne! Další SMSka. Jo, podle mě mi někdo dobil kredit. Někdo hodnej totiž. Takže proto... Jo, to je taky Jericho, jo? Jauza! Já bych rád to ovládnul nějaký auto, ale obávám se, že když začnu ovládat jiný auto... Au, tak to hrozně dostaneme. A naštěstí jsi mě neviděl tamhle za kopcem. Já jsem chtěl narazit do něj. To se mi moc nepovedlo. Tak, teďka jde rovně tady.
To nám dává dobrý... Dobrý edge. No tak jsem tohle auto. Wow! Sakra, to udělal nám von? Že nás takhle zatočil do zdi? To je hajšel. To je hajšel. Vůbec, žádný takový, nic takového nebude. Když se budu držet za tím jeho autem, tak na nás nikdo nemůže totiž. Tak, otoč ho. Yeah, to se mi trošku povedlo. Nepovedlo se mi to úplně přesně. Ale trochu se mi to povedlo. To nás dobře škráblo teda. To bylo docela natěsné, já totiž nevím, jestli... Můžu ovládat jiný auta. Zkusím se dostat do bezpečí. Tak, teďka. Jo. Já tohle auto jsem si zrovna chtěl vzít. Takže si ho vememe. A narazíme do nás. Protože... Proč ne? Yes! No! Dammit, no jo, teď já bojuju, já se snažím. Ale bohužel to na ty... Oh shit, son. Tohle by nás mohlo dostat hodně blízko k vítězství. Proč se otáčíš? Neotáčej se. Já nechci, aby se otáčel. Já chci, aby se pořád rovně. Kudy? Přesně tak. To bylo o kousek. Dobrý začátek. To ne, že ne. A teďka už jde jinudy, než šel minule, ne? Pokud se nemýlim. Yes! To se nepovedlo úplně přesně teda. Ale trošku... Trošku se to povedlo. A jak se vyhejbají jemu, ne? Ještě, aby se jim nevyhejbal. Tudle chci já. Dej to mně. Aha, tohle jsem nechtěl zrovna. Kde je naše auto? Kde je naše auto? Co se Tenrovi, teda co se mu Jerichovi stalo? Kde to sakra? Nechte mě žít, ježišmarja. Jak to, že může ovládat tolik aut najednou? To vůbec není fér a má strašně moc životu, já ho nechci ztratit, teda strašně málo životu, teď ho nechci ztratit. Tak už bych ho možná, dokázal zvládnout sám, do něčeho urvat trochu. Třeba takhle, malinko. Trošku ho vykolejit. Jo, narazil, přesně do něj narazil. To jsem chtěl. Víte co? Já to risknu, prostě když to nepřežijem, tak to nepřežijem a dáme si to znova. To se dá dělat. Ale teďka mi nic jiného nezbývá už. Yes! Yes! Co teď? Teďka už bojuje. John bojuje. Bojuj, tak blízko jsme. Já myslím, že John bojuje. John je bojovník. Ještě ne? Znova. A co máme dělat teďka? Co to dělá? Ten člověk prostě nekompromisně pojede pořád rovně a nic ho nezastaví. Protože má tank, nebo já nevím. Stačí, když ho teď se nemůžu sakra ani nemůžu sledovat, když jedeme tak rychle. Nemůžu sledovat. Shit. Nemůžu ani sledovat příběhovou linii, protože se musím... Soustředit na to, abych se nenechal rozsekat tady. Opatrně. Ne, podjedem. Nepodjeli. Kurňa.
Já jsem ho chtěl podjet do pytle. Ne! No já vím, ale sakra. Já se to nemůžu, že on umí házet auta, já nemůžu házet auta. Kdybych mu měl házet auta, tak taky budu házet auta. Nevím, jak to dělá, ale rád... Wow! Wow! Ježiš, já to nepodjel. Ale chtěl jsem to podjet, nechtěl jsem do toho úplně narazit, teda. A teď už to hází, teď hází to tak vysoko, že se to dá docela slušně podjíždět. Stačí se opravdu držet za ním, ne? Přece nebude auta házet na sebe dobrovolně. Shit, shit. To bylo jen tak tak. Tohle bylo trošku dál, ale bylo to pořád jen tak tak. Ne. Ježiš, tohle je skvělý naprosto. Ale musím říct, že teda to ze mě docela čerpá energii. Wow, to bylo taky dobrý. Au. Tohle už nebylo jen tak tak. Ne. Sakra. Ne, to nejde. Jak to mám udělat? Já si prostě nebudu radši mluvit. A budu se soustředit. A nevidím na ten kopec teďka, což je poněkud nepříjemný, ale... Takových lidí, kam jedou sakra všichni. No už tady zase začíná házet ty auta blbý. Au. Wow, teď jsem se nedíval teda. Teď, jak to, že to hází přímo na mě? To není možný. On to možná hází po mně totiž. Někam jel? Teď na mě něco vyhodí určitě od někud. A mě to hrozně překvapí. Ne? To bylo teda jen tak tak. Někteří tam byli vážně jen tak. Naše auto je tak jakože... Stačí dostat jednu ránu a rozbije ho. A few hours ago I would have driven us both into a wall if there was a chance it would kill you. Why the change of heart? Your balls drop off? None of this is real. So what would be the point? Might feel good. Breaking my face. Cracking my ribs. Seeing me bleed. That's what you want. So why don't you just do it? And then what? Then we do it all over again. Over and over until your knuckles split down to the bone. Or you fall all the way to the other side. You see, coma's just a pretty word for nearly dead. Who knows how much time you got left? I wouldn't waste another second bullshitting. Why don't we just kill each other? Right now. You son of a bitch! That's more like it! What are you gonna do, though? Better do it quick! Smell of death in the air, Tanner! Fuj, Tybl. To bylo hnusný. Jak se proměnil. Ty. When I woke up, in the hospital, it was all over the news. Some kind of chemical bomb or... That doesn't sound like me. Jericho's not a terrorist. It's not some vendetta or revenge plot. Revenge sounds like your game, Tanner. I mean, who's inside whose mind, dear, right? Yeah, it's not him. He's smarter than this. Thank you. Wait. Building a bomb. It isn't him. Having people think that there's a bomb is... Brilliant. It would clear out downtown. The city would be wide open. Shit, I gotta wake up. Good luck with that. Oh, come on. All right, come on. Come on, John. Wake up. Oh, wake up. Wake up, God damn it! God damn it! Wake up! Ježiš, další závod. Tyjo. Znova. Okay, new rules. I'm throwing some goddamn cars too.
Wow. The rules have changed, Jericho. You're in for a shock. Já můžu házet auta? Jak to na něm přistálo? Pojď. Boom. Haha, blbečku, blbečku. Boom. Boom. Yes. Tohle je výborný. On taky může házet auta. A já na něj hodím tohle, ale. A pak na něj hodím tohle. Možná. Yes. Yes, já na něj budu házet věci pořád, protože můžu. Boom. A kde je on? Tady. Jo, dobrý. Boom. Boom. Yay. Myslím, že za chvíli umřeš. Hajzle. Boom. Mě to jde daleko líp házet ty auta. On není moc dobrý. Jo, teda teďka mě trefil, to ne, že ne. Ale já mu na něj pošlu tohle. A toho dostane. A taky, že ho to dostalo. Teda on mě teďka taky málem dostal, ale já se nenechám odbít. Kde je? Kde je? Tady. Pojď, leď po něm. A já se ti vyhnu, ale víš? Já nejsem bod. A dobře. Dobře. Sakra. Kde je Jericho? Hoď po něm něco velkého a těžkého. Třeba tohle. Což není vůbec velký ani těžký. Ale teďka to přistálo na nás ještě k tomu. Sakra, to stihnu. Ne! Dobře. Klid. Už stačí, že tenhle díl bude mít asi 3/4 hodiny, ale to se nedá nic dělat. No, já taky můžu házet auta, tak už si to uvědom, protože tamhle je velký auto a já ho po něm chci hodit. No, ale to už je pozdě teďka. Myslíte, že po něm dohodím tohle? Jo, evidentně ano. A tohle? Já myslím, že jo. A on hází jenom malý auta. A já budu házet občas taky malý auta teda. Ale budu se snažit házet hlavně velký auta. Třeba jako tohle. Tak, přesně tak. Sice on mě teďka taky trefil malým autem. Ale to nevadí. Já se... Wow, támhle to. To letí po tobě. Nekompromisně. Boom! Teď ten tam musí být jak... sandwich rozmačkanej. Tady to, pojď. A teď to možná trefí mě. Ne, naštěstí to netrefilo mě. Dobrý. Velký auto. Kde je velký auto? Hoď po něm aspoň nějaký auto, když nic jinýho. Aspoň něco. A nám stačí, když se vyhneme. Tady to. Tady to po tobě chci hodit. Ha! Wow, to byl docela boom, jako. Ne, že ne. Pojď po něm autobus. Trefil jsem ho? Já myslím, že jsem ho trefil. I když ne možná úplně, ale trefil jsem ho. Tak. My se nenecháme trefit. Možná tímhle se necháme trefit. Jinak se nenecháme trefit. Trošičku. Teď jsem se měl možná vyhnout tomu, aby mě to netrefilo. Teď mě trefilo málem vlastní auto. Dobrý, teď on se tady objeví někde před náma, ne? A já po něm budu moct hodit tamhle tu krávu. Snad. Tak, teď už to jde. Jak to, že to mě to takhle hotentot? Ne. Já nechci. Jeď. Ne! Tohle vůbec nebyla moje chyba. Mě tam prostě nějak zatočilo do zdi. Za to já nemůžu. Do pytle. To mě štve, ale... Tak znova. Teď už se budu soustředit. A rozsekám ho. A začnu po něm taky házet auta. Tak. A nebudem se s tím párat. Prostě po něm budeme házet, co to dá.
a nekompromisně prostě pořád. Je mi jedno, jestli je to auto velký nebo malý, prostě tě s ním sešrotuju. Kde je? Kde je? Tak. Tomu jsem se nevyhnul teda. Tam naštěstí žádný neletělo, tak to je dobrý. Tak. Tomu se uhneme. Oh, to jsem po něm chtěl hodit já. To jsem po něm chtěl hodit já, jak se vrátím zpátky do svého auta. To je hajzlík. To bylo jen tak tak teda. Kde je? Kde je? Tamhle. Tak. Já důležitý je po něm hodit aspoň nějaký auto, když nic jinýho. Tak. Wow. Tak, ne. To jsem chtěl hodit já. Tady to házím já. Tak jsme se sejmuli oba navzájem. Wow, ještě, že tam byl ten blbej most. Tak, teď si, a tamhle ten je můj. Jo, to si klidně vem to i. A já si vemu tohle. S dovolením teda. Haha. A teďka si vemu tamhle to. Tak. Yes! Yes! Dostali jsme ho nebo jsme ho nedostali? Počkej, já nechci jít proti směru. Já nechci jít proti směru. Ne, dobrý, nemusím jít proti směru. Jo, oh, to je sakra intenzivní, ale. With the sudden evacuation of downtown San Francisco, local merchants are worried that looting might break out. Thousands of terrified hey man, it is really good to see that you turn that goddamn TV off before I put a bullet in it. That you're finally awake. We're told that hey, back in a bit, my man. I need car keys. You need pants. And I got bad news about your car. Give me your pants. Excuse me? Damn it, Jones, I need to move on this. I need to get downtown now. You need to stay in bed. Look, you've been through a lot. You're not really making a lot of sense. Don't talk to me like I'm crazy. Look, I know how this sounds. I am not losing my shit. Oh, you gotta trust... You trust me, right? Most of the time, yeah. There isn't any bomb. What are you talking about? It's a diversion. Jericho's making a different play. Look, you gotta trust me. I know what's going on. Fine. But you're gonna have to steal your own damn pants. Thank you. Je divný, že ho nechá takhle řídit, co? Hned vstane. Nemocnej. Welcome back. Teda ne nemocnej, ale právě se probudil z komatu a hned ho nechá řídit. Je, to je takový trošku divný. Ale budíš. Víte co? Tak už to prostě možná dohrajeme dneska, pokud nás to nechá dohrát. A třeba ten díl bude hodinovej. Mně je to jedno. Já už to chci dohrát konečně. Tam. Tak, dobrý. Já teda nevím, jestli mám je tudy, ale... Předpokládám, že asi jsem neměl možná. Sakra. Já myslím, že nejedu úplně správným směrem. Co se dá dělat? Pojedeme prostě pořád rovně, tak jak jsme jeli předtím. Udělali jsme si takový pěknou okružní cestu. A jaka to dojedem. Jo, my nemáme nitro. Protože nemáme nitro. Možná jsme měli prostě jet pořád rovně, ale to nevadí. Tímto směrem, jo, já si říkám, jak to, že tímto směrem je všechno prázdný. A je to z toho důvodu, že kdo by chtěl jet za bombou, všichni chtějí jet od bomby. Spíš než cokoliv jinýho. Takže ty policajti nedělají moc dobrou práci teda s tím. Wow. Co to sakra je? No jo, tak jedeme no. Snad budu doufat, že tady před náma taky není nějaký blázen, který byl tudy. Budeme se držet svodidel. A snad... Možná ne úplně svodidel, protože tam jsou... Wow!
Tak to jsem možná tam tudy jsem jít neměl teda. Ale byl jsem jako blízko. A to, že jsem neviděl vůbec nic před sebe, tak to nebylo úplně zas tak hrozný. Na to, že jsme teďka vylezli z komatu a narazili jsme to... Narazili jsme docela... Prison break, no vidá, tak to dává smysl. Tak to dává smysl. Kdyby měli Michaela Schofielda, tak nemusí tady dělat takovýhle složitý plány. Stačí, když se potetujou a pak... A pak jim to bude pár let trvat, než dostanou z vězení, takže možná tady to je lepší, je to rychlejší, máte pravdu. A my budeme muset určitě skočit na tom autě někam úplně do toho vězení. To víte, co by bylo zvláštní? Kdyby jsme najednou mohli hrát za Tenra a ne v autě. By the time the feds figure out this shitstorm, you'll be sipping mojitos, and they'll be chasing 200 psychos across the country. What about you? I'll be spending 30 million. Of your hard-earned dollars. Ha. Ale, my jsme na tebe přišli, Jericho. My jsme na tebe přišli. My nejsme žádný blbci totiž. Get out of here. What is it? The pain in my ass. A jdeme do něj. Teďka to bude finální souboj titánů. Možná teda. Uvidíme. Jo, už můžu řídit. You can hide. You can run. We're gonna get you, son. Jo, já nemůžu. Už. Já jsem si říkal. Opatrně. Dobrý. Já jsem si chtěl totiž změnit auto. A pak jsem si uvědomil, že... Už to asi dělat nemůžu. Ale to nevadí. My to zvládneme i bez toho. Možná. Kamil Jericho, wow, ten framerate, vidíte to? Jak tam bylo spousta kouře, já nemám to nitro, blbý. Sakra, to bude problém, neběhejte mi tady přes silnici, lidi. Pořád nemůžu měnit auta. Což je možná na škodu, až moc jsem si na to zvyknul. Jak si to nitro blbý? Dejte mi nitro. Wow, škoda, že ho nesejmul. Tak. Teď jsem to udělal blbě. Nemáme naštěstí žádný časový limit. Na to, aby jsme ho dostali. A on si evidentně nedělá... No ale do prd. Kenny ohrady. On si nebere žádný servítky, co se týče narážení. A nejhorší je, že mu to nedává žádný damáž. Což mi trošku štve, vidíte, ani mu to nic neubere. Vždycky jenom to, co mu udělám já, tak mu něco ubere. Tak. Teďka nevím, o co se snažím. Ale... Evidentně to funguje, aspoň z části. Budeme ho muset prostě upižlat starou dobrou cestou standardních. To je hajzlik. Takhle mi zdrhnout do serpentín. Všechny auta jsou úplně prázdný. Lidi mi tady věčně běhají přes. Jsem nevěděl, že jede rovně, sakra. Já jsem sakra nevěděl, že jede rovně, no, tak toho nedoženeme bez nitra. To asi nemáme moc šanci. Wow. Možná nedoženeme. Sakra! Začíná být frustrující. Nemůžete tyhle hry hrát za stolik v kuse. Protože pak tyhle věci se stanou velice frustrujícími. No jo. Tak to dáme znova. Prostě já to nenechám. Jo, já tak na to už jsem přišel sám. Sakra. Víte, jak se mu pojede blbě takhle? Shit. Kde? Tamhle. No, myslím zase. Teďka ho dostanu. Tak. Sice ne úplně, ale trochu jsem ho dostal. Tak, on zatáčí sem. Na to já už jsem připravený, sakra, teď jsem ho ztratil. Jeden blbej náraz a je celý ztracený. Teda ne, on je ztracený, ale... Já jsem ho ztratil, ale teďka už vím, že jedeš tudy, ty... Hajzle.
No jen si, na mě si můžeš narazit jak chceš, hele. Už máme skoro, tak na 60% je, 55. To je... Tomu jsem se ani jsem se tomu nemohl jak vyhnout, v podstatě. A tak nedopadlo to zase tak špatně. Rozhodně to mohlo dopadnout hůř. A víte co? Wow! Tohle nebylo to, víte co? Tohle jsem nechtěl udělat. Ach jo. Znova. Restart. Yes. Nevadí, už jsme ho měli tak dobře. Sakra, evidentně to není. Nemůže to být zas tak jednoduchý. Abyste to měli hned hotový. On před sebou tlačí nějaký auto, nebo se mi to zdá? Jo, tlačil před sebou auto, to se mi nezdálo. Dobrý, teďka mu to trošku smykuje. Takže až bude zatáčet, tak bychom ho měli sundat. Pořádně. Tak. Tady zase stojí to auto jako předtím, teďka už se na něj dáme pozor. Aby jsme do něj nenarazili. Hej! Kam jedeš, Jericho? Ha. Oh, se mi nepodařilo. Na to jsem úplně zapomněl. Ne. Já jsem mohl jet rovně, co? Já jsem vůbec nemusel jít do toho. Sem. Sakra. No, teďka ho nedoženu už. Teďka ho už nedoženu. O pytle. Znova. Jedeme. Try again. A víš, že jo. To už ani nevím, po kolikátý to jedu. Ale prostě jedu. Nezájem. Už je mi to všechno jedno. Blbej Jericho. Tak, počkáme si zase na tomto zatáčku. Kde bychom ho mohli... dobře sundat. Tak, dobrý. Dobrý. Tak. Tohle auto moc dobře nebrzdí. To se musí nechat. Tak a on je opravdu jak tank. To je nespravedlivý. A teďka už vím, že jedeš tudy, chlapče, hele. Takže teďka už si na tobě můžu smlsnout. Já nevím, jestli smlsnout, ale už vím, že jedeš tudy. No pytle. Kde je to nitro, když ho člověk potřebuje? Tak teďka nebudu dělat tu blbost. A víte co? Já to udělám. Možná nás to zpomalilo trochu. Mohli jsme jet přímo za ním. Ale... to nevadí. Teď myslím, že nikam nezatáčí. Jede pořád rovně. Jo, dobrý, jede pořád rovně. Tak my pojedeme taky pořád rovně. A zkusíme ho... trošku oťukat. To je tělo na tělo. Tady jede podle mě doleva, že jo? Pokud si to dobře pamatuju, jo? Jede tady doleva. No já ho nesejmu. Tady jede pořád rovně. To si taky pamatuju pořád dobře. Kde je on? Kde je? Tady. Dobrý. Už ho máme. Hlavně ho nesmíme nechat někde blbě zatočit. Sakra. To je mrcha. Ale pořád ho máme. Dobrý. Opatrně. Kam pojede teďka? Jede na druhou stranu, já jsem to myslel. Kdo byl do blbý záterasy, není přece blbej. Ale já jsem si nemohl být jistý. Ale hraje nám dobrá muzika, to ne, že ne. A my se vyhneme stejně elegantně jako on se vyhneme. Tak. Já nevím, kam jede, doleva jede. Jsme tak blízko. Jsme tak blízko, hlavně to teďka nepokazit.
Hlavně teďka nepokazit. Doleva jede, to je mrcha. Nás vždycky dostane, vždycky dostane. Wow, nějak to napálil trošku. Neujeď nám. Co, měli jsme ho... Měli jsme ho sem dohnat? Já myslím, že jo. End of the road. Tak to jsem na to zvědavý. Ale ta muzika byla vážně dobrá u toho. To si musím pochválit, ale ten má jenom dobrou muziku, ten driver. Takže naše auto je celý opravený. A on si ho všimnul. On si ho všimnul. Teďka to do sebe napereme? Nebo jak to bude? Tyjo, takový souboj. To je vážně pěkně udělaný. Vážně pěkně. Jeď! Urvi to do něj. Já myslím, že někdo se vyhne. Někdo se vyhne. Lol. Dobře on. To bylo teda hodně jen tak tak, ale. To bylo hodně jen tak tak. Come in dispatch 40 Adam 30 requesting backup at the old warehouse, Hunter Point. Jones, I had everything under control. Under control? Man, you were about to wreck my damn car. Now, can we please get that beer? Nice. Tak já vám děkuju. Are you sure about this, John? Yeah, I'm sure. Tohle byl můj driver let's play. Doufám, že jste si ho užili. Aspoň stejně tak dobře, jako jsem si ho užil já. Protože jestli můžu nějakou hru s autama doporučit, tak je to rozhodně tahle. Protože příběh to má dobrý, je tam spousta nečekaných questů, i když ty questy, které děláte normálně v tom městě, tak jsou trošku podobný, ale většinou si toho ani nevšimnete. Většinou je to prostě takový, že to uděláte a zjistíte, že je to zábavný, protože to můžete narážet do aut, honit auta a podobné věci, takže si to ani moc neuvědomíte. A potom ty questy, které jsou v té storyline, ty jsou naprosto výborný. To určitě jo. Tak já nevím, mám vám tady nechat doběhnout titulky? Já vám tady nechám doběhnout titulky. Mezi tím se s vámi rozloučím. A asi vám řeknu, že další série, kterou chystám z PlayStationu, bude pravděpodobně Uncharted. Tak jo, uvidíme se u příštího videa. Mějte se.